Je nějaký zaseknutý. Zase? Jako ke svý vyšině? Jo, takhle. Ty se tam s tím takhle. No. To mi... Je to možný, no? Já vůbec nevím. Teďka zrovna. A ty jsi kde? Jo, yeah. Ale tady M16. Pěkná zbraň. No, no, no. On tam doletěl, no. Teď tam zrovna dělají ten koberec z těch kamínků. Z těch kamínků? Jako na schodech. No, to se ráda dělá všude, no. Kamínky, takový ten koberec. To není štrkovitý, kámo. To je takový ten nový koberec z kamínků a lepidla, víš co? To splácá. No, dává se to i ven na schody a takhle, víš. Takový zajímavý je to. Až budeme dělat ten barák, víš co? No, budem, no. Bude peckou vznikám. No, zrovna ne, no. Okay, tak já, ale já tady mám čípáček a jedu k tobě. Jseš kousek ode mě, ty bláho. Já už to valím. Jestli se ten jeepák rozjede. Jo, ty jsi na tom kopci. Oho. My jsme v zóně. No, jsme, ty jo, paráda. Kam chceš? No. Pojď se najíst. Až tohle dohraju. A to bude za jakou. Ne, až tohle dohraju. Půl hodiny. Počkej, já to objevu, počkej, já to tady to projedu mezi kamenama. Tam se mi nechce, no. Na můstek chceš, jo. Tak jedeme na most. Ne, já vždycky označuju prostředek, víš co? Abych viděl na mapě, kde vůbec jsem. Tobě taky, no. Vždycky, když jedeme. Ale když zjíš, tak mě se to bude taky sekat. To je docela zajímavý. Jo. Jo. No to já taky, když jedu, když řídím. Tak to mám plynulý, ale jinak... Ty vole, my jsme v těch ruinách, jo. Ty vole, tady je hodně lidí, kam. No to nevadí, podíváme, no. Už je slyším. Tohle dohraju, jo. Jíst, to se nemůžu. Vystřílel, ale je tam. Ale nahoře běhá jeden.
Já si myslím, že jich tam moc není, těch týpků. Viděl jsem jednoho. Já taky, no. Ne, on se tam s nikým setkal. Zbyl ty? Jo, takhle. Zase mu? Přeby si. No, vyhodíme. Dovnitř? Tak to zkusíme, no. Ale nahoře je, nahoře. Na schodech. No to jsou oni. Nikde je tam skovaný. To bylo nikdo tam ještě. Ale může být pozor nahoře. Může být nahoře nad náma, jo, tak si dej pozor. Jdem dovnitř? Slyšíš, jak tam běhá? To jsou mrzáci.